Dámy a pánové, vítám vás trošku na fororu, dáme si dneska karbu. Já jsem karbu jít vůbec nechtěl. Já nevím, kdo chtěl jít karbu. Jeden jediný z nás si pikl karbu. Každý si reálně tuhle tu hru pikl úplně co jiného. Každý, doslova reálně každý. A pak to takhle vypadá, no. Pak jde prostě karbu. Já jsem to dal už taky něco. Myslím, že jsem tam jenom viděl lísina, tak jsem ho tam jen tak jakože lupnul. Tohle by šlo, protože mám hnedka to. Tak, hej, opla, kamarádi. Běž, speeduj za ním, jen mu dej. Budu se flashnout, teď ho máme. Jako měli bysme ho stejně, až je tanku jeden, doufám, že neumřu. Umřu! OK! OK! Dostal jsem trošku vyšší damáž, než jsem čekal. Co jí říká, běž ke tanku jeden, v pohodě. Tanku jeden, no, 100%. Ale že by? Oh, dobré, vyplatilo se, máme dokonce i to. Super, no, tím pádem mám něco teďka koupit. Jakože asi nebylo moc na výběr, no. S tím naším bájem předtím nebylo moc na výběr, nedá se nic. Víte, nemám to nějaký to? Mám to plynulý? Mám to plynulý snad. Mě trošku zdálo, jak kdybych to měl nějaký staknutý, ukažte. V pohodě asi. Mám asi v pohodě. Co mi to tak chvilku zdálo, jak by mi tady něco glitchnulo? Dobré, to bylo asi jenom ryto. Nicméně, jsme teda proti Chogirům. Co jsme hráli proti Chogatu minule? My jsme něco hráli nedávno proti Chogirům a teďka něco to bylo do pytle. Úplně mi to vypadlo. Ale já na to přijdu. Já na to, dámy a pánové, kápnu hnedka, co to bylo. Já to zjistím. Jenom, hej, to ne, to potřebuji na to přijít. Já když si takhle nemůžu něco vzpomenout, tak to je nejhorší možná, co se jim může stát. To prostě nemůže být. Budou po mně nebo nepůjdou? To víš, že... ne, kamaráde, nech mi to. Já jsem chtěl toho kanona, ty opičáku, tupej. OK, tak to asi skapu. To skapu určitě. Dámy a pánové. Dobrý začátek, takovej pro kanona chcípneme, no jasný, to je dobrá volba, proč ne, že jo? Proč by se pro kanona nechtěli pojít, to je dobrý nápad, to je výjimečný, nejlepší nápad, to na fororu, jít si vzít kanona a skapat tam pro něj, ok, jsem si nemyslel, že mají takový damáž teda popravdě, přiznám se, nečekal jsem, že mají takový damážník, a kdybych předtím nedával to boostnutý kvéčko, tak to byl úplně v cajku, kdybych měl heal jako prase. Přemýšlel jsem, že půjdu mimochodem full tank karmu. S aftershockem nebo s něčím takovým. To mi úplně jakoby nevyšlo. Dobrý. Tady máš, kamaráde, ať to máme za to, že já jsem předtím tady úplně overstaynul jako praze. Tak máš takovou vrat. Moje. Tak to bylo zpátky hnedka, aby se neřeklo. Je tady ten. Hej, to se mi vůbec nelíbí ta animace tohleto Chogira. Ta černá tý země není pěkná, hlavně když mi to vždycky nadhodí do pytle. Ta barva mě znervozňuje. Ta barva mi vždycky připomíná, že hnedka skapu, až mi ten týpek chytne. Což je taková asi klasička, no, co si budeme. Si vezmu aspoň malýho teda, no. I korona, dobrý. Jsem myslel, že má kvečko. Neměl ještě kvečko. Nemohl nám to vzít, je to dobrý. Tak respektive mohl jsem mu to vzít já tak. Kde jsou ti borci teďka, prosím pěkně? Už by tady ten jeden měl být, ne hnedka. To je moje. Jako já nemám ještě damage, no, vůbec. To je docela, to bude docela set storka tohleto. Než si nakoupíme pořádně. Tak jsme trošku mimo, co má on? Má dvě knížky. On není moc dobrý. Ne. Opováž se, kamaráde, já potřebuji potom nějaký antiheal asi na ty Chogiry. To bude zase pain jako prase, ale nechci si kupovat hnedka antiheal. Já jsem chtěl jet. Hej, nebo dávat nějakou trošku tanky karbu. To jsem se měl domluvit s Koragonem, aby mi šlo trošku víc supporta možná, kdyby jsme takhle chtěli jít. To kdybych jako věděl, tak si na to něco vymyslím, no, na tu karbu, a takhle je to takový. Si to vždycky vezmeme navzájem schválně. A jsme si už kvit, ale si myslím teďka reálně. Co ty, kamaráde? Reálně jedno jediný kvěčko, jak schytáme, tak jsme zase down. Klasicky. Těším se na to moc, no, co si budeme. Ty, kamaráde, neotravuj furt. Okay, to je nějaký čudný toto. Jedna ty dva, jakože by nás šli solo, zabili by nás vůbec. To je moje. Aspoň jedno CSko prej. Pojď se nějaký zát auto, tak kamaráde, no. Ne, prostě nemůžu dát ani auto a tak. Jako plásnu tobě teda, co si budeme. Jako není moc many, no. Není moc, ale mese. Já mu dám radši exhaust, kdyby náhodou ten týpek na něj chtěl naflashovat nebo něco. ten disrespecting right, aby ho měl on, what the hell. To je materiál, je tohle to, dámy a pánové. Vy to dělá schválně prostě, on mi to dělá schválně. To je Unreal, já to neskynu. Jsem myslel, že mám lepší kulony, ale máme úplně stejný nákup. Já to trošku zapomněl, že nemám kulonovky, jenom já v této hře. Ale měl jsem si možná vzít jako... Zase Patrikovi padá internet.
To jsou ty slovenský internety, jsou ty slovenský Vodafony, asi jako ty český Vodafony, to je úplně za hovno. Taková klasička prej. Ano, co se dá dělat? Co se dá dělat? Hej, můžu si něco vyfarbit? Prosím, já to si... Já ho reportu, za krádež CSek normálně na tom botu. Co to je? To je materiál tohleto, protože ten jako týpek si řekl, že jde jako na mit už na dobro. Jsem se tam šel na chvilku a on tam asi to. Co si dáme? Jsem přemýšlel jako nad Frostfireou jen tak, jako že bychom šli. 25 medikrizistů, to dáme. To dáme, hele, zkusíme to, třeba to bude fungovat, hele. Třeba to bude fungovat. Škoda, že nám ten grás, s tím grásem by to bylo super. S tím grásem by to byla sranda. Jako nebudu mít to celky damáž, ale běžím, obejdem to nenápadně zezadu. Jako nebudou vůbec chápat borci. Absolutně nebudou chápat. Jsme si tady teď to, OK. Máš ho? Já se ho jenom hnedka, já si ho zacloním, mám ho. Mě klidně může borci fokusovat, jako já jsem úplně... Já jsem úplně v klidu. Já jsem full tank karma. Kamaráde, takhle ne, ale takhle ne, oni jsou tady tří teďka. Tak to jako nevím, no, borci, tady máte jednoho kašpara ještě. Kam ten týpek jako jde? Já bych na něj stejně došáhnout, OK. Ne. Trošku mě tady kamaráde jakože nechali, nechci ti do toho nějak jako kecat. Ale zůstáš tady trošku ponechán. To si bude, běžte. Máte tam moje, máte moje požehnání, stihnete. Asist si přeju, borci, asist. Přineste mi asist toho topu. Klidně i víc asistů, není problém, jako absolutně. Já jsem ještě neměl boostnutý to, já jsem ještě neultinu do pytle. Klikám ultinu, nemám ultinu, to je potom těžký tohleto. To je se mnou marný, těžký, už běžím, borci, jdu vám pomoct. A potřebuji lubav potom jde zčořit někomu. Nenápadně. Toho nic nemám, škoda. Takže by. Tak pojď. Tak okej, zadávaj další. Tohle to nevypadá úplně dobře, ne? Kdyby ten týpek šel, OK. Jakože nám dochází trošku hápka, borci. Jak dostaneme dvě kvejčka na jednou, tak jako Arie, co si budem? Já si vezmu aspoň CSka, hele, já když nemůžu mít nic jiného. Mám 0,27, prosím, pěkně. 0,27 doslova. Má tam stun, borci. By ti ani ten můj shield asi nepomohl, hele. Já dostanu tohohle toho borce. Já jsem neměl ultinu. Já bych to přežil, kdybych měl zase ultimátku. Jsme to pošmolili. Enemy quadra kill. To bylo to, o čem jsem celou dobu mluvil, že jsme tam zůstali moc dlouho. Týpek mu to aspoň vzal, je to dobrý. Je to v celku. Trošku mě teda mrzí, že tam jsou ty armory, no, ale tak jako... Co se dá dělat, no. Co se dá dělat, prostě to tam hodíme. Co Maxe? Ečko nebo Týpečko? Já celkově, kdybych kvíkal od začátku, že jdu tanka, tak asi nemaxuju ani kvé, ne? Bych jezdil jen tak for fun s dvojitým Včkem nebo s Ečkem, s něčím takovým. Já nevím, co se vede, já se vezmu Ečko, kašlu na to. Kvírám... Tak. Kašleme na to. To bude na chvilinku Tamana, to nebyl náš dlouhodobý plán, na to kašleme. Neexistuje. 0,38, fuha. Tak jdeme tankovat asi, no. Budou docela koukat, mám takový pocit. To je jako, eneváci nemůžou chápat, co se tady bude dít v této hře. Co si budeme. Jakože reálně karmu s tímhletím bych nečekal ani já s takovým nákupem. Jsem viděl spoustu věcí, ale tohle jsem ještě, jako hrál jsem asi někdy tanky karmu, určitě. Ale už to bude dávno. Jak mám chtěl ten assist bych chtěl borci, dobrý. Už jsem si chvilku dokonce myslel, že toho jako čmajznu. To úplně nevyšlo, co si bude, můžeme vzít toto? Bude tady někdo jiný nebo nebude? Halo. Jsem si mohl vzít i Magic Resistový boty, kdybych tohleto věděl do pytle, že pojedu já tanka. To je docela B, to jsem úplně jako nepochytal, no, co si budem. Ale už jsou tady borci. Utíkejte. Tohle toho můžeme asi zabít, ten nemá nic taky. Já jdu po něm, ale. Ale potřebuji tady potom borci pomoct, jo. Jakože... Tak tebe si ohýlu, já si stejně skapu podle mě. Prosím, žij, běž, brte všechny, ať tam pojdou borci. Já to po tanku, hele, já jsem tank jako prase. Dobře, tak já mu ještě dobře. Tak jako musíme všichni tady vyto, nebo... Co se tě už postavit?
Brzy, dobrý. Můžeme to stihnout. Můžeme už to tady odplácat všechno. Do pytle. Trvá nám to hodně, že? Se říkám, furt někdo. Já mám kila. Já dám na panové kila. To je docela crazy. To je docela nice, jako všichni už nám semka běžej, no. Což není asi úplně moc ideálka, ale to stihneme. Berte ho. Honem. Prosím. Ať je Infernalis, normálně, oh, Klauda by to chtělo, dobrý, Infernalis další, teďka ani Infernalis nechci, chci Klauda reálně, tuhle tu game, nebo Oceana, hej, reálně jakýkoliv drak teďka bude, tak je pro mě úplně strašně nice, já si dám toto, jsem si to předtím nenechal, jsem na kde se to staví do pytle, já jsem to nevěděl, nevadí, stává se, no, co se dá jat, no, přiučíme se. Já mám takový vnitřní pocit, že za chvilku budeme dostat strašný világoš, co si budeme. To nevím, jestli by nebyl lepší model jako postavit místo toho, myslím si, že ne. OK, ten už tam nestál. Duti, dobrý. Já jsem měl ultinu už. Já už jsem měl ultimátku. Jako oni na tom midu borci docela to jako chtějí jen tak by the way jako zničit, no. Pojďme zastavit. Oni prostě jdou endovat. Oni jdou prostě endovat, chápete to? Here we go again prostě. Typický, klasický. Stihneme ho, máme ho. Oh, to bylo mega close. Ten dát exekutu toho vem téhle. Brte ho. Jen do něj, tady máš, běž. Zničte. Hej, co to je tohleto? Já stůj už. Zůstaň. Hej, co prosím? Já ho doženu, brci. Já vám říkám, že tohle borce Kašparovskýho doženu prostě. Neexistuje, tady má slow. A bude tady. Bude tady stát s náma. Počkej, mu furt všichni chodí tak na blízko, aby je fístnu. A nedá ten bot. Hej, oni to zase strašně hrutějí, borci. My se tady užíváme a oni úplně... To honěj. Stihnu to. Dobrá. Pohoda. Vůbec něco postavíme jako další item teda popravně. Se musím nechat trošku rozmyslet v palici. To by jako nebyl špatný item, ale na můj build asi už ne, na můj build už nechci. Nechci ještě dávat, anebo jo, kdybychom to vzali, abych to vlastně asi mohl vzít a ultit Ečkem jenom. To by nemusel být úplně špatný do pytle, kdybych to postavil já zrovna. A to asi vezmu, tady to mi jednou doporučuje dobrý item. Projedeš to? Vždyť cože? Tak mám zmatek v tom, co jsme si psali s Drex. Holala, nevadí. Stává se, pak musím catchnout. Tak budu cípome. Utíkejte radši. Jistota, hele. Má to i svoje cooldowny, nebo nemá? To je docela smutný. To je smutná storka, docela bych ještě chtěl nějaký cooldowny si nahnat. Jakože 5v5 nemáme šanci zase zabít, no. 5v5 je to prostě čudín. Hledá, že bychom všichni dobře nějak vyultili. Kdybychom všichni ultili přesně tak, jak potřebujeme. Jako správně kvejčka, správně ejčka, tak. Což je docela hard. Co tady, kamaráde? Ne! Ježimaria, otravné, jak svítí plyn zase. A došel jsem na něj. Jenom si teda nemyslím, že tohle je dobrý nápad úplně. Au. Má exhaust na ten borec. Ten má exhaust, borci, jak jste tam na tom? Už jste pryč, OK, chápu, beru. Beru, to jsem si přesně myslel tak nějak. Jako vyhrát to asi nepůjde, no, co si budeme. To je téměř nemožný. Budou nás divy nebo nepůjdou? Nevím, jestli nás budou chtít. Ježišimaria. Dobrá. Au. Proč si to vždycky jdu postavit do pytle? Jsem já norma... Hej, stůj už. Hej, oni to prostě jdou ukončovat, co to je? Tohle to zaligy zase. Bože můj. Jako někdo dochtěli tu karmu, tak ale podle mě není úplně nafíděný, tady někdo, kdo chtěl tu karmu z těch diváků. Jako Dragon to podle mě nebyl. Vůbec jako nevím, kdo by to měl, jsem se o toho fakt postavil. OK. No good, no jo, ty nemáš manu. Chceme dát speedy někomu trošku jinému, co si budeme. Pomůžu vám, borci, běžte všichni, můj blue buff, dobrý. Killing spree, no, 3 killy má, wow. To je killing spree jako hovado. To mám killing spree už, ale to nikdo nečeká tohleto, to nikdo nechápe. Jsou tam, a nemám vardu ještě. A jdu tam. Běžím, myslím, že to nebyl drak, to byl jenom drak, to byl nějak blízko, ne? Ale se.
Šéfe jeden, stůjte pane šéf. Stůjte pane šéf. Já nejsem AP kámo, abych tě nezabil asi. Jako možná, možná, ale myslím si spíš, že ne teda popravdě. To je brio. To úplně šéfíme, že? Borci, tohle není dobrý nápad podle mě teda. Jako za první sám puše báze, ale tak jako dělejte si s tím, co chcete, no. Dělejte si s tím, co chcete, jen si nemyslím, že to je úplně moudrá, teďka skapu já, ne? Můžu už do pytle dát to. Super, no. Ještě potřebuju znova to. To asi nic, no. Jakože týpek nemá už feast, tenhle ten borec. To ještě chytlo, OK. Já musím... Ne, ono mi to chytlo ještě! Proč jsme šli vůbec toho draka? Já chci dva šmoulové, tam chtěli toho draka zase. Proč jsme to šli? Jsme to ještě mohli otočit, ne? Nemohli. Tohle jsme nemohli vyhrát podle mě reálně, my jsme museli být ultimátně feedy. A to jinou nebyl, a kdybych já... Já bych se nemusel jít asi toho tanka. To asi pravda. Let's go and true. Co si budeme, kolik nám chybí? 4 kila, 3 kila. 338, No tak nejno. Jestli se mi tohle to chce úplně stavět teďka, když ještě tomu najíst nevám. Kolik to dává? Hej, jsou všichni AP? Nejsou, jeden jde AD. A tady jedou... Tarky jako prase reálně, tak to se jako... To se nedivno, má u nás už jen dvojit stáfu, jeden. Jeden člověk má u nás dvojit stáfu, OK. Not good at all, co se dá dělat? Jdem to pošéfitele, to ještě odtočíme. Když budou chodit jeden versus pět, jako pětkrát po sobě, to možná dáme. Do té doby úplně nevím, no. A jak jsem si říkal, že je super, co bude za draky, tak to moc super není najednou. Když to najednou vypadá, jak to vypadá, kolik máme půl, 22 sekund, to bych chtělo 16. To bych chtělo 16, nevím, kde bych ji úplně, kluci, borci, co tady máte? Jakože ty škýty jsou insane, no, ale akorát, že mě to asi chytlo. Jsem mohl dát tomu druhýmu. Teda taky by skapal, ale ještě nemám borci. Ještě chvilinku, teďka až mám. Dřív to nebylo, no, dřív to nebylo. Pa, to je sranda karma. Ještě jsme si ji zahráli. Já se potom podívám, kdo ji piknul. Mu dám přes čuňu, dám kloboukem po papuli normálně. To je materiál. Já jsem psal, že si dáme něco ačnějšího, nějaký hňup si tam pikl Iverna. A já jsem chtěl něco jako zábavného. A nějaký druhý hňup si tam pikl karmu. To je ační postava jako prase. Jsem úplně action man teďka normálně. Jsem doufal v nějakýho asasína nebo něco takového. A máme karbu, super. Jsem z toho úplně odvařený. Já vím, že by měl větší damáž, že bych chtěl jako AP, jo, ale... Jsem si říkal, že aspoň když už, takže si dáme něco trošku jiného. Ne, že by to teda nějak fele, jdu to, dobrý. Mám spoustu goldů, otahel. Tam nějak, my jsme nějakého zabili předtím? Nezabili, ne. Jsem tolik vyfarmil. Jsem asi tolik vyfarmil, někdo tam zase skapal. Už jdu. Jdu, borci, nebojte se. Jakože nevím, proč vůbec jdu toho tanka stejně, když mě jeden týpek chytne, tak jako AD je. A je na schránu, pane Vídnek. Ještě tomu, když se nešíldím. On není úplně chytrý. Jako ty čogi vždycky na začátku to vypadá celkem jako, že OK. A jak se nastakujou, tak jako... To není potom moc velká sranda, no. Vůbec jsem doufám savenul. Jo, to nechci zase teďka savenul, možná trošku. Budu muset, jo. OK. Sranda. Užil jsem si karbu. Já jsem úplně odvařený. Ach jo, proč jsme si nedali něco zábavného? Proč jsme hráli karmu? Si musím natočit teďka něco jiného, tohle nechci hrát, karmu ne už. Jakože, já za chvilku běžím, fakt vám borci strašně pomůžu. Strašně moc, nebojte se nic. Vůbec to tam tady ten Kubiel, hele, Šmajdelfovský, ten to tam látí, to bude o všechno, bude o život, prej. Ostatní tam hodně kili a Kubiel, nechci mu, co ne. Ok, no, tohle nedopadlo. Ale, ach jo, jsem si moc neužil jako tuhle turnu, tam byla jako nemastná, neslaná, nevím no, nic moc, co si budeme, jsem měl i docela velký damage na to, že jsem měl tanka ještě, na to, že jsem potom už jenom shieldil, jsem kvěčko nepoužíval stát ani na damáž, co se dá dělat, dámy a pánové, my jdeme, vidíme se zítra u videjka, dneska u streamu, mějte se, jdu si dát něco jiného, lepší pick, příští videjko, lepší pick než karma, čau.